se rozhodně líp než na tom začátku v těch Budějovicích a pak vlastně ten celý týden. A jo, cítím se dobře, tam prostě při střele mi to vůbec nevadí, teďka jsme zkoušeli nějaké souboje, takže když si tam tu ruku dávám a to, tak jak si odmítám třeba hráče, tak je to v pohodě, no. Tam je otázka, když dostanu nějakou větší ránu nebo něco, tak jestli to vydrží, ale já si myslím, že by to mohlo vydržet. Chodil jsem vlastně k mojí fyzioterapeutce, co mám ve Zlíně, chodil jsem tam i dvakrát denně, takže se měla mě prostě v péči a starala se o mě a povedlo se jí to. Abych pravdu řekl, tak jak jsem přijel domů po těch Budějovicích, tak jsem tomu nevěřil vůbec jsem s tím nepočítal, ale fyzioterapeutka mě furt přesvědčovala, že se to dá zvládnout a tak si mě vzala do péče, no a potom třeba za 3-4 dny, tak jsem viděl strašně velké zlepšení, takže potom jsem tomu začal věřit. Já jsem byl strašně, strašně smutný z toho, no, tak samozřejmě v té nominaci jsem byl, ale potom ke konci zápasu, když se zraním, tak jsem z toho byl špatný, no, ale teď jsem rád, že jsem zpátky a že aspoň teďka tady můžu s klukama být a aspoň trénovat a uvidí se, co bude. Jo, byli jsme domluveni, že buď v neděli nebo v pondělí, takže si budeme volat, jak to vypadá a zavolali jsme si a pak vlastně to nějak probírali s trenérama a pak jsem dostal telefon, že teda mám přijet.